Jo, já ji vidím. Jo, pojď dobrá. Překvapilo. Ani nevíš, zabilo. Jano, dej to. Jo, já ji vidím. Pánové, nebylo to tak špatně, bylo to dobré? Tak. Akorát... A zase akorát tady to vyšlo akorát tam zkrátka kroky, děláte zbytečně dlouhé kroky, je to docela dobré a budeme se chytat. No a pak nepoudáme příští hodinu dohromady. Takže, pánové, na vidíte patří se krátká promenáda. Promenádový Králov.